Takže dneska je 26.1.2020. Po zborovém shromáždění jsme šli rovnou do ulic, kde rozdáváme Bible na Plzeňské náměstí, katedrály. Jak vidíte, to je chvála. Jsme neteře Renaty Jaluškové, kterou sloužila náš bratr Jira Jelen. Náš bratr Radek Žižka. A když jdu dál, tak ono to, přátelé, blbne. To bluetoothko, protože je zima. Zima a ten telefon zlobí. No, nezlobí, ale to snímání je v K, ve 4K. Tak snad se vám to bude líbit pro Facebook. Ještě postupně tam dám nějaký komentář. No. My jako Gedeoni rozdáváme Bible. Malé, velké. Někdo chce. Potom centrál. Takže ono stačí 2 minuty. Uvám se, mi řehnej.